Petro. Mě sem nechtěli pustit, taková malá zrzava mě tam stála vedle na noze. To je sekretářka. U toho tam taky je. No a v jejich letech už by mohla stát na vlastních nohou. A vy jste kdo? Já jsem redaktorka doktorka Zorka Horká. A směla bych znát taky vaše jméno a účel vaší návštěvy? K tomu se dostaneme. Já totiž nevím, jestli jste přes tyhle ty věci kompletní, teda kompetentní. Rozumíte? Ano, posaďte se. Děkuji vám. Já bych pravdu řekla, já vám stále nerozumím. Moment. Prosím. 36. číslo vašeho časopisu. Ano, to je náš časopis, ano. 7. stránka. Ano, to vím. Antonín Šuchva, kamnář, povídka. Jo? A teď já vám kousek přečtu. Jo. Stál ve dveřích, div, že se do nich vešel, malý, ale nemotorný, nemotorný, někoho mi připomínal, možná líného bratrance Krůtu z Rakovníka. Aha. No už chápete, ne? Ne, ještě ne. Já jsem Krůta. Těší mě. Těší mě. Ono vás to, paní, přestane těšit. Redaktorka doktora Zorka Horka. Já vím. Ono vás to přestane těšit, pan, já si jdu stěžovat. Já jsem tou povídkou utržený na cti a žádám bezpomínečnou satisfaci. No, podívejte se, pane Krůta, vy přece nejste jediná Krůta, že? To jistě. Jediný tohoto jména. Podívejte, paní... Krůtů je nepochybně velice mnoho. Z toho se nevykroutíte, protože já jsem nejen Krůta. Ano. Já jsem, pozor, já jsem z Rakovníka. Původem a jsem taky bratranec. To jste měla slyšet, Melíška, když s tím vaším časopisem přišel do hospody. To bratranec. Ne, to ne, bratranec. Ne, Melíšek ne. Vím na mově teďko bratranec, ano. Ale Melíšek je soused z baráku, Albert Otto Melíšek. On se říká Albert Otto Melíšek. On pracuje v divadle jako incident, ovšem on mě hlavně pije krev teda ve volném čase, ano. Jo? A zrovna Melíšek se s tímhletím časopisem teda, když to mám říct slušně, přihasí do hospody a čte to nahlas celému lokálu. No víte, co to je? Já jsem znemožněný. Vy takhle opravdu znemožníte poctivýho občana. No jo, no. Jak pomluvíte ho tady do línosti a jak tomu přijde taky ten rakovník, že jo? No jo, no, no. Podívejte se, pane Krocan. Krůta. Autor Antonín Šuchva no, to je tady napsaný. Jistě neměl na mysli Šuchva. Nikoho konkrétního, že... Já jsem si jistá, že autor Antonín Šuchva vás vlastně vůbec ani nezná, pane Bože. Že mě nezná Antonín Šuchva, ale zná mě Melíšek, paní reflektorko. Redaktorka Zorka Horka. Zná mě Melíšek a já to tak nemůžu nechat už kvůli Melíškovi. Podívejte, buď to přivedete na pravou míru, nebo se halt budu soudit. No, podívejte se. My bychom uveřejnili veřejnou omluvu, že tedy s touto fiktivní osobou nejste jste totožný. Jo, to jo. Na mě neskoušejte ne. Tohle, já znám taky cizí slova. Já vím, že citera crypta manes, jo, co je psaný, to je furt. Jo. Podívejte se, vy znemožníte poctivýho pracujícího člověka před Melíškem, před celýma vinohradama, a pak by se to odměli nějakou omluvou, že nejsem frigidní nebo tohle. To je... Víte, co to je, paní Horká doktorko? Doktorka Horká. To je nesocialistický. No jo, ale tak jak byste si to představoval vy, pane Kachna? No, já mám právě takovejhle návrh. Ano, podívejte ano. Se. Že byste řekli panu Šuchvovi, jo? Jo. Že by napsal novou povídku. On si jistě rád vydělá. Tak, jo? No, a v tý, že by byla tato věta. Já vám jo. To pak dám, nemusíte jo, to si dáte. To psát. Jo. Stál ve dveřích. Jo. Div, že došák na kliku, malý, ale přitroublý, někoho mi připomínal, nejspíš toho kreténa Alberta Otto Melíška z Vinohrad.